Ty krávo, nepouštěj se! No, ale už to skoro měla. Co? Pojď ven, si to jdu zatočit. Máš lístek na prdeli. Co to co? Ne, to se mu natáčí, pokud nebudu zbytečně. Ty se to chceš vracet. No, to máš blbé. Se pozvrat, ale ne na ten mobil. Ty on ještě chce zvracet. Jo, kurva. No, pojď, ty. Oh shit! O, to je vyšlo. O, kurva. O. O. Čo je, to sa života? Chce se ti blít aspoň. Ne, ale chce se mi chodit